se děje, že oni mají moc a my nemáme nic. Stahají nám prachy z kapes pryč. Co se děje, že stát se nám směje. Co se děje, kam výchova našich dětí spěje. Každý politik si hada na prsou hřeje. Co se děje, kde je práce, nechte lidi pracovat. Nutíte je čorovat pro svý rodiny, aby měli co do huby. Kde je ten stát, který potřebujem? Poslouchejte, spravedlnost vyžadujem. Co se děje, pikověčný téma, malí děti a dospělí s nima. Co se děje, náctiletý mašky, slíkačky, roztahovačky, injekční stříkačky jako hračky. Co se děje, odměna za celoživotní práci, důchodci ve svý obci na ulici. Co se děje, korupční stát, nestydí se nám do ksichtu, že děláme chyby, že jsme pro ně obyčejní hnidi. Nechte si ty vaše sliby, stejně si děláte, co chcete, co se vám zlíbí. Dámy a pánové, čeká vás občanská válka. Čemu se divíte, tohle není parlament, tohle je skládka. Co se děje, stavíte hřiště pro děti na pískovišti. Jehly fety, malí děti, feťáckých nemocí, oběti, zdrcený matky v bolestech, život by dali za svý děti. Co se děje, že bezpečnost na naší ulici postrádáme, pomáhat a chránit vaše motto tak, kde vás máme, či pak je to vina, kdo s tím co udělá. Pokračujte v tom, nebude mi, nebude život na zemi. Co se děje, Lucy?